Sešli jsme se s Láďou Dintarem z eSuby na herní akci v Alza Tech Zóně. Tak nám řekni, co tady vlastně děláte, co tady zorganizovali. Ahoj, my se teď právě nacházíme v Intel Game Zone, která má své sídlo v Alze Holešovicích v rámci Alza Tech Zone, nově otevřeného pavilonu Alze, bych to tak nazval. Alza Tech Zone umožnila vytvořit něco, co nazýváme jako unikátní herní místnost, kterou jsme nazvali Intel Game Zone. Je to prostor, kde má možnost realizovat si úplně každý hráč. Nezáleží na tom, jaký úrovni ten hráč je, může to být úplně začáteční, může to být naprosto profesionál, každý se tady přijde na to svoje. Intel Game Zone je otevřená v podstatě stejně, jako je celá Alza Tech Zone, to znamená, otvíráme 9 hodin, začíná kolem 9. večer podle normální otvírací doby. A naše Intel Game Zone funguje ve dvou módy. Jeden nazýváme pasivní mod, což znamená, že kdokoliv chce, může dorazit sem, vzít kámoše, papičky, tetičky, rodiče, sourozence, ale ideálně asi sem budete chodit se svýma kámošema, kámoškama. A využijte tady těch 10 počítačů, které šlapou na nejnovější technologie od Intelu. A vyzkoušet si. Vyzkoušet si nejnovější technologie, včetně periferií, máme tady luxusní sluchátka, nejnovější herní monitory. A ty lidi se můžou vrazit, bezkladně naprosto bezplatně se tady mohou dostanou počítačům, zahrát si nějakou z libovolných her. Zároveň tady máme exkluzivní nabídky. Teď zrovna velká škoda, že se o tom dozvídáte až teď, nám skončil týden, kde tady mohl kdokoliv si vyzkoušet Heroes of Might and Magic 7. Byla to uzavřená beta, do kterých ten klíč dostalo strašně málo lidí. A my jsme tady měli jako jediný ty přístupy do toho, kdokoliv mohl dorazit zahrát. Nicméně není potřeba panika, že akce budou i další, samozřejmě budou se odehrávat, že jo, objeví se na webu. Měli byste někde video link, kam když si kliknete, tak si rozkliknete ten aktuální program. Takže když vám něco uniklo, nevadí, bude spousta jiných. Kromě klasických her jako Counter-Strike, Hearthstone, WoWku a tak dále, se tady právě často můžete vyzkoušet úplně nové hry, takže pokud víte, že nějaká nová hra vychází a si chcete zahrát, je velká pravděpodobnost, že tady si můžete vyzkoušet úplně zdarma. Ty jsi mi říkal vlastně, že tady si můžou lidi vyzkoušet hraní s profi gamerem. Můžeš lidem, kteří neví, co to je profi gaming, vlastně vysvětlit, co to je profi gaming, to je jenom to, že hrajete opět, nebo jako, co to vlastně je? Já bych odpověď rozdělil asi na dvě části. První je, že já jsem zmínil, že tady funguje něco jako pasivní mod, kdy kdokoliv může přijít a zahrát. Ten druhý mod, který my nazýváme aktivní, je něco jako naše herní univerzita. My opravdu chceme, aby lidi, kteří sem přijdou, aby se tu vzdělávali a učili. Ale ne takovou tu klasickou formou, kdy teď si pravděpodobně představíte vaši hodinu biologie, není to tak. Když sem dorazíte, máme asi 3x až 4x týdně připravený program, který je šitý na míru právě hráčů. A v rámci různých her, takže Counter-Strike, Hearthstone, WoWko, sem chodí největší profíci z Československé republiky, jsou to většinou mistři světa jako Herdy, Kaparzo, naše CSGO, Srdce a tak dále, který si pro ty hráči připravil program. A máme program rozdělený na několika úrovní. Začátečník se tady může naučit, jak tu hru ovládat, nějaký první typy triky. Všichni to známe, začínáme s novou hrou, trošku nás prostě trápí to, že na fabriku dostáváme, jak se říká, pořádně na zadek. Když dorazíte sem, pomůžeme vám překonat tady ten počáteční stav, kdy víceméně nevíte úplně, jak se tý hře chytit. Zároveň tady pořádáme několikrát týdně turnaje, takže člověk může dorazit, vyzkoušet si například nabití vědomostí, který tady získal minulý týden a vyhrát kromě krásného poháru možnost účastnit se velkého majoru, kdy budeme tady pořádat potom velký turnaj. Takže jestli tomu správně rozumím, tak člověk, který už třeba začal trošku pokročilý, se může přijít se pilovat skill opravdu z profíka. Přesně tak, ten profík se ti bude věnovat, jak dlouho budeš potřebovat. Máš nějaký otázky, on se ti pověnuje, bude tě sledovat, jak se ti daří. Pokud přijdete, máte připravený nějaký vyloženě. Měli jsme tady nedávno Hearthstone workshop, dorazil jsem člověk, který chtěl pomoct od našeho profíka dostat se do Legend ranku. Takže jsme mu pomohli sestavit asi 3 nebo 4 deky, který postupně on by měl měnit na základě toho, co se zrovna hraje. A díky tomu on potom se do toho Legend ranku dostal. Jenom díky tomu, že tady se posadil s náma, strávil tady s náma asi 3 hodiny. Ten náš profík se mu věnoval, byl to checklout z naší jesubácký sekce a ten mu prostě poradil, jak se s tím má vypořádat. Takže to není jenom pro začátečníky, ale vlastně pro lidi, kteří se taky sami chtějí stát profesionály, že si chtějí se dostat jako do kontaktu s vámi, jako s profesionálama, na to nejvyšší úroveň. Je to asi jako jinak, jako člověk se nedostane. Je to těžký, obzvlášť potom se člověk, asi profíci, kteří to teď sledují, mi dají za pravdu. V kariéře každého herního profíka se nastane ten moment, kdy jste takzvaně zaseklí. A úplně nevíte, co máte dělat dál, abyste se zlepšili. A tady se potkáte s těma lidma, kteří tady jednou překonali a pomůžu vám překonat taky. Takže se vlastně vyplatí najít si tu akci, když mám o to zájem, že v ten konkrétní den zastavit se a začít to nějakým způsobem řešit. Vyplatí se to, to není ani otázka, protože je to zdarma.
pro Pražáky tohle ten kousek a když jsme si tady prostě vyzkoušíte chvilku zahrát a když vás to nezajímá, tak můžete jít, ale věřím, že moc nebudete to odcházet. Tak tohle si myslím, že naprosto bombastická nabídka. Já ti hrozně děkuju za to, že nám to představil a pamatujte, program TechZóny, program toho, co tak bude odehrávat, najdete v linku, který bude pod videem. Takže mějte se.